Ježka. A brnk, no, brnk. No dobrý. Zkusíš ještě? Může. No, tu spodní ruku musíš ale dát pryč, jinak to nebude znít. Tak. A ten palec ještě. Tak. No, to je ono, super. A ono se to dá jako koupit, nevím, relativně jsem to viděl jako i, kdyby to až tak ochotník zaujalo. No tady ten velký, to už bylo, myslím, dražší a to bylo do tisícovky, ale do pěti. Kde jsi to kupoval? Do pětisovky. V tom indickým? To jsem...